Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám zpátky, vítám vás opět u vašeho oblíbeného GTAčka. No a dneska, jak si můžete všimnout, tak si zahrajem po delší době, zase jako dítě. No a pokud si správně vzpomínám a vy jste to video viděli, tak poslední video s tímhletím klučinou jsem točil asi rok zpátky a pokud si správně vzpomínám, tak tehdy jsem ho pojmenoval Daniel. No a Daniel tehdy měl obyčejný oranžový tričko a černý vlasy a mrkejte se na Štramáka dneska, má tričko Gucci a má nějaký melíry na hlavě. No a to je samozřejmě dobře, protože my dneska jeho vzhled budeme potřebovat, protože jsem se rozhodl, že dneska zkusíme zbalit nějaký ty holky v GTAčku. No a mělo by nám samozřejmě tady se jeho postava celkem pomoci, ale hlavně co by nám mělo pomoci, je tahle kára před náma, přátelé, ano. Dneska budeme flexit s nejnovějším Mustangem a věřím, že tohle auto nám k tomu hodně pomůže. Nicméně, kde přátelé najdeme holky, tak logicky asi chceme nějaký holky ve stejném věku. Tím pádem mě napadlo, že bychom se mohli jet podívat do školy a uvidíme, jestli tam nějaký naše kámošky dneska zbalíme. A jinak tohle auto, mrkejte se, to je šílený. Je to úplně nejnovější Mustang, jaký můžete koupit. Mně upřímně se hrozně líbí. Mrkneme se samozřejmě dovnitř. Takhle nějak vypadá. Jako upřímně, přátelé, dejme tomu, že Danielovi je třeba nějakých 15-16 let. Vím, že v GTAčku nebo v Americe obecně můžete řídit od 16 let a tohle auto mít v 16, tak jsem naprosto spokojený a nic jiného nepotřebuju. Ke konci videa schválně můžeme zkusit maximální rychlost, ale věřím, že to pojede docela bomby. Nicméně teď zatím se potřebujeme pomocí tohle auta dostat ke škole, což není problém, naštěstí bydlíme kousek od školy. Jinak standardně jako v každém videu, tak i všechny mody, které dneska používám, tak taktéž máte v popisku videa. A jinak my se teda už nacházíme u školy, já se podívám, kolik je hodin. Přátelé, je 7:50, vím, že škola v Americe začíná od 9, takže máme tak nějak cca hodinku a já už jsem teda u školy a přemýšlím, kde to auto zaparkuju. Tak tady už nějaké auto parkuje, tak ho asi necháme normálně ve středu, tak dejme tomu někde tady, ať se všichni můžou kochat, tím jsme to přijeli. No a teď nám zbývá jít tamhle do těch dveří, kde by měla být samozřejmě naše třída. No a pojďme se podívat, co všechno tam bude. Jinak teď koukám, on má frajer i Jordany na nohou, nebo se mi to zdá? Ne, nezdá on napadně Jordany. No tak s borcem to snad dneska nebude vůbec náročný. Každopádně jdeme do školy a pojďme se podívat, co všechno tady je. Tak přátelé, jsme teda ve škole a koukám, že tady jsou asi starší studenti, než jsme my. Mám takový pocit, že jsem asi úplně netrefil svoji věkovou kategorii, nicméně nevadí, pojďme se podívat, co všechno tady máme. Tak, tady koukám, že je potom nějaká asi třída. Dobrý pane profesore, tady asi upřímně nemám co dělat. Tak to vypadá, že borci píšou nějaký testík. OK, jdeme dále. Tak, tady potom vidím nějaký lidi, hele, tady nějaká slečna. OK, pozor, hele, ta vypadá, že by mohla být v našem věku. Jako upřímně, když se na ní podíváme, tak je docela špinavá, ale dobře, hele, necháme to jako možnost. Nebudeme zatím jako zatracovat první holku, kterou tady vidíme. Ale jak tak koukám kolem sebe, tak tady jsou spíš starší studenti, takže tady asi úplně jako nebude mít moc štěstí na holky. A tady koukám, že OK, tady jsem se omyl. Dostal na dámský záchod, soráč. Já spíš asi půjdu sem, když vlastně já nepotřebuji sem. Já vlastně potřebuji spíš hledat holky. Tak tady koukám, co tady já, frér. Ten chudák nemůže, ten se skoro podělá. Je tam vůbec někdo? Já tam upřímně nevidím, jestli tam někdo je na tom záchodě a vypadá to, že tam asi fakt někdo je. OK, tak borče, držím pěstí, ať to zvládneš. Každopádně, jak tady ten mod funguje? Přátelé, stačí přijít k nějaký holce, kterou vy chcete zbalit, stačí vytáhnout telefon, půjdete do kontaktu, půjdete do Life Invaderu, což je takový jakoby Facebook, GTA. No a vyberete si, jakou tu holku nebo jakou postavu chcete v GTAčku zbalit a požádáte jí o telefonní číslo. Tím pádem jí požádáme a koukám, že výborně dala nám svoje telefonní číslo, což se nám jako hodí. A teď samozřejmě můžeme si ji přidat jakožto kontakt, takže my si ji přidáme. Máme ji teda v telefonu a případně ji i můžeme pozvat na rande. Tak přátelé, pojďme to udělat. No a ji napíšeme. Vlastně jsme jí napsali ahoj, chtěl bych se s tebou setkat, budu u sebe doma. To nám vlastně koukám, že asi napsala ona a my teda buď můžeme vyzvednout a nebo jí požádat, aby k nám přišla, tak my asi po škole vyzvedneme, dáme takhle pick up. No a teď nám teda nezbývá nic jiného, než jít teda na vyučování, přátelé, už je 9:44, OK, pojďme na vyučování, no a po škole se asi uvidíme. Tak přátelé, máme po škole, je momentálně 14:50, což je ideální čas, auto tady na nás čeká, všichni už odjeli, jsme poslední, kdo jde ze školy. No a teď vlastně, pokud si vzpomínáte z rána, tak máme rande s naší holkou, která by měla být označená už na mapě, já se podívám a ona bydlí tady. OK, dobrá, není problém, tam my dojedeme, aspoň si tohle auto projedeme pořádně. No a samozřejmě měli bychom vyzvednout naší slečnu a jít s ní někam na rande, což si následně ukážeme.
Takže přátelé, jedeme tam a schválně můžeme zkusit maximálku. Naštěstí pojedeme po dálnici, což je úplně naprosto ideální zpráva. Na dálnici se samozřejmě maximálka zkouší úplně nejlíp, no a pokusím se to auto nerozstřelit. Tak jsme tady a jdeme na to. Tak vaše tipy do komentáře mě zajímají. Podle mě pojedeme kolem těch 2 kil, to si myslím, že Mustang GTAčku by mohl vytáhnout. A jedeme 169, jako tohle auto je silný. Nevím upřímně, jestli je maximálně vytuněný. Každopádně vím jedno, je totálně špinavý, mrkejte se na ten zadek, to je hrůza. Každopádně ale dobrý, jako tak jsme dítě, tak na nějakých 180 km si myslím, že to je až rychlost. Na to, že nám je asi nějakých 15 nebo 16 let, tak si myslím, že to bohatě stačí. No a měli bychom se za chvilku dostat k naší holce domů. Ani jsem se upřímně se nezeptal na jméno, nevím, jak se jmenuje, ale myslím, že to není potřeba. Přátelé, všechny ženský se jmenují dost podobně. Bude mi říkat třeba Eliška, jo, bude to Eli, zkráceně, to si myslím, že je v pohodě jméno. Snad se neurazí, já jsem Daniel, ona je Eli, to je pohoda. No a otázka teda je, kde přesně ona bydlí. Bydlí teda tady kousek od školy, spíš jako u moře, má asi nějaký plážový dům a koukám, že to je tady ten s tím SUVčkem, výborně, OK, tak já vystoupím. Auto je teda totálně špinavý, mrkejte se na to, možná jsme to ještě měli vzít na myčku, ale tak víte co, hele, jsme v GTAčku, tady to nikdo neřeší. Takže pojďme do tohletoho checkpointu a super, hele, ty teda jí požádáme, jestli nás pozve dovnitř, a nebo jestli chce jít ven, tak jelikož jí známe asi od rána, tak spíš jako požádáme, aby šla ven. A tady máme nazdar Eli, super, hele, vypadáš líp než ráno, každopádně sluší ti to, ale sluší ti to. Přátelé, ženským vždycky musíte dávat komplimenty. Tak kočko, půjdeš se mnou, hele, nasedni, to je moje kára mimochodem, jo, kdyby jsi jako nevěděla, tohle je moje whip, moje auto. Tak nasedni, zajímá mě její názor, co na to říkáš, hele. Já to vyturuju, co na to říkáš, je to v pohodě, moc jí to nezajímá, ona asi už chce, aby jsme jeli. Dobře, takže přátelé, kam my ji vezmeme na rande? GTAčko máme několik možností, jak si můžete všimnout, můžeme ji vzít třeba na jídlo, někam případně na rande, jakože do přírody a tak podobně, tak já bych ji teď asi vzal na jídlo, jo, je dobrý se vždycky najíst, pojďme ji pozvat, máme u sebe, kolik máme u sebe? Jasně, 10 000 dolarů, to je pohoda. Takže za 10 si myslím, že dneska si rozhodně najíst můžeme. No a jsem zvědavej. V tom modu se píše, že některé holky mají rádi rychlou jízdu, některý pomalou. Tak to schválně zkusíme a doufám, že to rande nám neukončí dřív, než vůbec začne. Tak schválně, jestli má tady kočka ráda rychlou jízdu. Mrkneme se na ní, jak si to líbí. Přátelé, zatím nic neříká, zatím jí moje jízda vyhovuje, což je ideální. A OK, přátelé, dostali jsme like, jestli to líbí. Tak to jsme trefili, to je dobře, že máme takovýhle auto, protože ona má ráda rychlou jízdu. A momentálně jsme teda postoupili z mety 1 na metu 2 a přátelé, dnešní cíl je se dostat na metu 4 a takzvaně dát home run, takže uvidíme, jestli se nám to povede. Zatím nám to jde hodně dobře, tak doufám, že něco nepodělám na tom rande, na té večeři. Wow, tam jede, pozor, tam jede nákladák, dobrý, to jsme zvládli. Tady musím přejet, nevím, jestli musím dodržovat předpisy, to si nejsem jistý. Každopádně vím, že jakmile pojedete v protisměru nebo nabouráte, tak to se tý holce moc líbit nebude, takže musíte jako na to brát ohled, je dobrý asi jako na prvním rande nebourat, můžete bourat až na tom druhém, až vás pozná, nicméně teda, to máme nějaký 2 kilometry, tam si myslím, že s Mustangem jsme za chvilku. Tak ale už jsme skoro na místě určení, já se podívám, kolik je hodin, 16:54, takže 2 hodinky od té školy nám zhruba trvalo se dostat na první rande, ale přátelé, si myslím, že dneska bude mít úspěch. Každopádně, kde je teda to jídlo, ta restaurace je tady, Bee Machine Coffee, dobře, tak auto asi necháme tady, to myslím, že je v pohodě. Tak vystoupíme, hele Eli, pojď se mnou, prosím tě, snad ti nevadí, že ti říkám Eli, vypadáš jako Eli každopádně. A tady si teda můžeme najíst, dobrá, tak přátelé, pojďme na jídlo. Ježiš, ty jsou tak roztomilí, ty jsou úplně super pár a myslím, že dneska každopádně na tomhle rande zaboduju. Tak jsem zvědavej, co všechno nám tady ten mod nabídne. Tak, momentálně teda sedíme u stolu a můžeme si vybrat, jestli se napijeme nebo najíme. Tak asi první bychom se mohli napít. Tak já tě zvu, ale dneska platím, já dneska to nech na mě, kočko. A za 20 to je v pohodě, OK. Tak pijeme kafčo, ale líbí se jí to, nevím, moc nadšená z toho není, napij se, pohoda. Ale já mám teda hlad, nevím jak ty, já mám hlad. Tak pojďme si objednat nějaký dobrý jídlo. A my jsme si objednali burger, OK, ten ti snad bude chutnat víc než to kafe. No jo, pořádně se do něj zakousni, to je ono, chutná ti to, já doufám, že ti to chutná, je to ta nejdražší a nejlepší restaurace, jakou si v GTAčku můžu dovolit. Dáme si ještě kafčo na rozloučenou,
No a myslím, že první místo, kam tě teď vezmu, se ti asi líbilo, tak to teda pojďme ukončit. Pojďme to ukončit a jsem zvědavej, jestli dostaneme like číslo 3 a dostaneme se na třetí metu. Je to tam, přátelé, ano, dostali jsme ho. Eli, vidím, že jsem tě zaujal, tak nasedni. Mám pro tebe ještě překvapení, protože teď máme, přátelé, 17.45 a v GTAčku nám pomalinku zapadá slunce. No a kde jinde strávit rande, než na nějaký vyhlídce se západem slunce? Jsem zvědavý, jestli to stihnu. Mám jedno takové místečko vymyšlené, přátelé. Nachází se u Vinewoodu tady, ano, přesně zde. No a tam, přátelé, vy věřte, tam to bude romantický. Myslím, že bychom to měli stihnout, než zapadne slunce. Kolik je, přátelé? 6 hodin, myslím, že v GTAčku zapadá někdy kolem 8 hodiny. Přátelé, podívejte se na tu oblohu, tohle bude mega romantický. Tak počkej, hele. Já tam zkusím sjet úplně až přímo na to místo. Mrkejte se na ten západ slunce, to bude romantika, přátelé, vám říkám. Tak počkej, hele, musím sjet sem, ok, chápu. Tak, auto tady necháme, myslím, že auto už dneska žádný prach neublíží. Eli, prosím tě, vystupuj. Doufám, že se ti dnešní rande jako líbí, jako zatím si z toho asi nadšená. Jsem na třetí metě, přátelé, teď je cíl se dostat na čtvrtou metu a pak ji vezmeme k nám domů, respektive na náš domeček na stromě. Tak, přátelé, pojďme vylézt nahoru na nápis Vinewood a podíváme se na ten božský výhled. Tak, je to tady a přátelé, mrkejte se na tu romantiku, ten západ slunce nad městem a my jsme tady spolu, dámy hlavu na rameno, no nevypadá to každopádně, já jí můžu zkusit dát ruce na záda nebo na ramena, zkusíme to, tak co holka, je v pohodě, ok, přátelé, neodmítla nás, to je pozitivní, to se mi mega líbí, přátelé, to je romantický a další věc, kterou můžeme udělat je to, že jí můžeme zahrát na kytaru, oh, tady ten výhled, ten je skvělej, pojďme přátelé, pojďme jí zahrát na kytaru. Přátelé, slyšíte to, my umíme hrát na kytaru a docela dobře, poslouchejte chvilku. Ty kráso, my to rozjíždíme, přátelé, to je romantika, to se mi líbí. Pokud se po dnešním dni nedostanu na metu číslo 4, tak si myslím, že je na holky, protože jiný vysvětlení k tomu nemám. Nicméně, hele, asi to stačí, podle mě, no my jsme krásný pár, mrkejte se na to, to je úplná bomba. Tak jo, hele, asi to stačí, podle mě to stačí, ta kytara, ok. Hele, je pozdě, vezmu tě domů, ale ne tak úplně domů, přátelé, my ji vezmeme k nám domů. A jsem zvědavý, jestli dnešní video bude mít ten kýžený happy end. Jsme tam, přátelé, jsme tam. Jsme na metě číslo 4, OK. Jinak v GTAčku můžete dělat spoustu dalších věcí. Můžete ji vzít třeba do baru, můžete ji vzít, tuším, že na, tady jasně, půjčovna kol, takže ji můžete vzít i na kolo. To si můžeme nechat když tak do dalšího videa, pokud byste chtěli. Ale mě teď zajímá nejvíc, jak se jí bude líbit můj domeček na stromě a kde stráví dnešní večer. Upřímně, přátelé, pokud mám něco radši než luxusní a rychlý auta v GTAčku, tak jsou to západy slunce, protože to je úplná pecka. Věřím, že teda i Eli se to líbí. No a teď ji teda vezmu na svůj domeček na stromě, který by měl být tamhle vzadu. Upřímně teda nevím, jestli ho vidíte, ale já každopádně vím, že tam je, aspoň doufám, že tam je. A uvidíme teda, co na to řekne. Jinak ten domeček jsme si samozřejmě už v nějakém videu ukazovali, konkrétně v tomhle. Máte ho vpravo v kartě a... Přátelé, další like jsme dostali, už máme teda 5 lajků, takže rande se jí opravdu líbí, tak mám takový pocit, že to skončí dobře. Každopádně ten domeček je tamhle nahoře, tak se tam pojďme vyšplhat, nemám na to úplně ideální auto, ale dneska jsme si ověřili, že Mustanga můžete vzít úplně do jakéhokoliv terénu a on vám všechno vyjede, takže si myslím, že by to nemělo být problém. A je tomu tak, mrkejte se nahoru, tamhle ten dům na stromě. Tak zkusíme se tam dostat po tady z té cestě. Sorry, zajíci, uhněte, nerad bych vás přejel, bomba. Jinak kolik máme hodin? Mám asi 9 hodin, že jo? Jasně, 4 na 10, ok, chápu. A kudy se tam jede, jo? Musím obět tady ten shooter, ok, to nebude snad problém. Tak to je ono, hele, slunce nám totálně zapadlo, už máme skoro noc. Tak auto necháme tady, ok, tady nám to se nikdo nevezme. Eli, vystupuj, prosím tě, pojď za mnou, pojď, hele. Už ti asi můžu říkat dneska, jako má holko. Doufám, že to trefíš, kočko, pojď, ale prosím tě. Ne, tam je skála, tam je skála. Tam je skála, kočino, musíš to vylézt. Jo, chápu, je trošku blonděta, to je ok, je to ženská, přátelé, to musíte chápat asi. A mrkejte se na tuhle nádheru. Tak já každopádně teď počkám, až holka najde dveře a doufám, že přijde co nejdřív. Tak přátelé, Eli je teda už v tomhletom domě, koukám, že chce hrát kulečník, já nechci hrát kulečník, ale pojď za mnou, prosím tě, já ti chci ještě něco ukázat, jinak ten dům na straně jsme si už ukazovali, tak pokud byste na ruch chtěli si ho nějak víc projít, tak samozřejmě to videjko máte tady vpravo v kartě, jak jsem říkal, no a tady někde vím, že by měla být terasa, tak já se pokusím najít terasu, no a tam uděláme to grande finále.
Tak přátelé, já nevím, jestli jste vidět, ale myslím, že jsme tady sami. Tak pojďme, dá nám pusu nebo ne, to se hned dozvíme. Tak hele přátelé, pojďme jí zkusit dát polibek. Tak co, hele půjde to, nekecej, nazdar, dala nám pusu, vyšlo nám to přátelé. A to je teda meta číslo 4. Tak super, to nám krásně vyšlo, já tady teda videjko asi ukončím. Přátelé, pokud byste chtěli pokračování tohohle románku, tak rozhodně tomuhle videu dejte like, nebo ho můžete sdílet mezi svoje kámoše. No a napište mi, jestli byste samozřejmě chtěli nebo nechtěli. No a já doufám, že vás dnešní video bavilo, mějte se krásně a já se těším u dalšího videa, anebo u pokračování Daniela a Ellie. Mějte se krásně, zatím, zdarec.